Takže nazdar lidi, já jsem Extron, tohle to je Nakaši. Čau, čau. A vítám vás u dalšího dílu Mrtvé planety. Ano, je to tak, máš pravdu, výjimečně máš pravdu. Je to tak, řekl jsem to správně, tady máme novou dýni a jde překraftit ještě. Ale co vám chci ukázat, Nakaši, nejdřív nám pověz, co tady máme nového všude kolem. Tak všude kolem nového, já jsem viděl, že ty jsi stavil něco tam nahoře, takže ty, ano, si tam běžíš podívat a já se s tím povím divákům, že třeba já jsem Batman. Ty jsi a jo, Nakaši je Batman. Tak teďka si všichni představte Nakašiho, jak lítá jako netopír a za chvilku vám vysvětlíme, jak to teda je. Teď máte 5 vteřin, abyste si to představili. Ano, ano, musíte si to ale opravdu představovat, protože jinak to nebude fungovat. Tak, já jsem tady udělal takovouhle jednoduchou strukturu, to tady je jen tak, ale potom tady uděláme nějakou věž, buď tady, nebo tady, takže nám prosím napište, bylo by to hezčí tamhle, nebo já nevím, možná už je to moc vysoko. No, je. Yeah. No právě, potom mě něco sestřelí a spadnu, ale co jsem vám chtěl ukázat je, že už to tady je fakticky pěkně rozrostlé ta tráva a stává se to nemrtvou planetou, takže to je ta pointa. Kryješ mě, jo? Jo, kryju tě, ale zrovna takhle, aha. Jak smířit tím směrem, víš, tak kdyby mi náhodou ulít jeden šíp, jo, zrovna je, jak jsi říkal jo. O té nemrtvé planetě, tak... No, když už jsme u toho Batmana a u toho, ano. Že někdo mine šípem, tak až Nakaši umře, tak já si to od něj určitě vezmu, protože tohle to našel v dungeonu a má normálně svýho malýho netopíra. Jo, přesně tak, našel jsem to v dungeonu, jenom tak jsem les po jeskyních, kopal jsem nějaký písky a hlínu a tak dále. A co nevidím, byl tam dungeon. Byl sice zasypaný, ale truhly jsem oběhnul a ježmarja, ty sedíš. Dobře, a našel jsem tam tohle, to je to svitek a dal mi jméno Batman a tohle malýho netopíra, takže to je úplně super. Takže bezva, takže máš netopíra a já tě ho potom někdy, já si ho půjčím, jsem chtěl říct. Jasně, ve spánku už budu. No, ano, já si ze spánku půjčuju věci, to víte. V každém případě, jestli jste viděli minulou epizodu, tak víte, že my jsme společně s Nakašim postavili tuhletu Tinkers Construct Pets. A jestli jste neviděli, určitě se mrkněte, přišli byste opravdu o hodně, ale offscreen jsme ji ještě trošičku zvětšili, dalo to tedy hodně práce a dalo to taky hodně surovin a i marble nám už došel, vidíte, že ty stěny jsou takové holé, ale to nevadí, to se ještě dodělá. Ale co budeme dneska určitě dělat, tak je nové nástroje a nové zbraně, protože dneska se vydáme na Kaši kam? Do dungeonu. No, to jo, ale myslel si do Nether dungeonu. Tak to je lepší. To je lepší, když se vydáme do Nether Dungeonu. No hele, já v každém případě určitě skočím pro lávu, nebo ty pamatuješ si, kde je to jezírko? Ne. Nepamatuješ. Dobře, vidíš tamhle ten uschlej strom? Ano. Tamhle přede mnou, vidíš dobře, ho? Dobře. Tak když půjdeš přímo za nosem, jako za tím stromem, hele modrý slime, tak toho cestou zabij a půjdeš dobře. Ještě dál, tak tam bude to jezero. A tadyhle ti dám nějaký kyblíky sebou. Ano, děkuji. A tyhle ty si někde vyklop, bohužel, promiň, teďka nemám, chápeš, no. Dobře. Tak. A prosím tě, když tak polož si tam ten tank a naplň ho a pak mi ho vem zpátky, jestli ti to nevadí, jo? Okej, dobře, tak já věřím, měj se tady pěkně. Neboj, za chvilku si zpátky, to je fakt jenom za kopečkem, když tady těch kopečků moc není. Ale co jsem chtěl říct, já jsem tam původně chtěl jít sám, ale nenechal jsem si ujít tu tvorbu obsidiánu, protože to je fakticky důležitá chvíle a nechtěl jsem svěřit na Kašimu tohle, to chápete? Tady se může stát spousta věcí. Jakože to neumím, jo? Ne, jenom jakože by si třeba polil křídlo a chápeš. A jasně, dobře. A já se o tebe bojím, takže tak. A, okay. Tak dobrý, kolik už tady vůbec máme dohromady teďka? 2? Ne, nesmím to tam vkládat, vybrat. 5? No tak to už je dobrý. A pokud se nepletu, tak potřebujeme 10, takže nevím, kolik kyblíků nabereš, ale aspoň do půlky ten tank určitě by to chtělo, no. Dobře, zkusím to, pokusím se, uvidíme, jak to půjde. Dokonce už 6, tak to je krásný, nevím teda kam to dáme zatím, kam by se to tak nejvíc hodilo, ten Nether portál? Tak kdybychom udělali někde to, jakože do kopce zakopané, jakože to by třeba šlo, ale teď mě tak napadlo, že by to vůbec nemuselo být špatné takhle, jako chápete, že by se takhle mezi těmi zahrádkami šlo a hele, já překvapím na Kašiho, to se mu bude určitě líbit, věřím tomu. Dobře. Takhle by to mohlo být. Tak. A já tady dám ještě tenhle jeden blok a na zbytek si teda počkáme, ale já si myslím, že takhle by to mohlo být pěkné. Hele, zas mám achievement ten samý. Máš samý achievementy. To je pořád, no. Já si myslím, že tohle vypadá docela dobře. Jinak, jestli jste si všimli, také máme nové čestky. Minule jsme si vycraftili jednu, my už jsme s Nakašem udělali další, takže máme to tady hodně vylepšené, jak říkám, jestli jste neviděli, určitě se mrkněte. Ale teďka teda už k samotné Tinkers Construct Petsy. K tomu, abyste si udělali vaše první nástroje, tak potřebujete udělat nejdříve formy.
Takže já si vezmu dřevo, protože bez toho by to asi nešlo udělat ty framey. A kolik pak bych tak mohl vzít? Dejme tomu asi takhle. Takže první formy, ať se to jmenuje anglicky sakra jakkoliv, se dělají takhle. Aha, patterny, dobře. Tak a když je strčíte, to... No, no, prosím tě, co tam vyvážíš? Teda, Kam to strkáš? když je položíte, No jsem dobrý. chtěl říct, do stencil tableu a vyberete si, co byste tak chtěli asi udělat, představte si to jako, že máte pilku a tak a řežete do toho, tak já nevím, budeme chtít určitě udělat binding, jakožto vázání, budeme chtít udělat tool rod a budeme chtít určitě udělat hlavici krumpáče. Teďka otázka, co s tím dál, protože kdybychom do tohohle nalili něco rozstaveného, tak to asi schoří, že jo? Takže počkat, tohle to rovnou vykopu, to nepotřebujeme. Tak, tadyhle ještě něco máme. Hele, já tu pec rovnou zapnu, mimochodem, jde si jí dát takhle na páčku a funguje to. Je tady nějaký topivo? Pivo? Ne, to pivo. Jo. Ale byl si blízko, byl si velice, velice blízko. Já už jsem hodně blízko, já už jsem tady za rohem, už to nesu, takže už jsem tady. Tak to je krásný, to je krásný. Hele, ale nemáme náhodou ještě nějaký cobblestone, když jsi byl tak v těch jeskyních? No, já jsem dal všechny sem, takže jestli tady není, tak asi ne. Ano, tak to nemáme. Počkej. To budeme Ne, tady určitě taky ne. potřebovat. A víš proč? Protože my si musíme udělat takový ten stoleček, ty víš, co myslím. Vím, vím, vím. Hele, tady máš ten tank. Hodíš? Já. Házím, Jo, je chytej. plný, já už jsem se úplně lekl. Tady O, máš děkuju. kyblíky. Jeden si nechám. Krásné. Jo, určitě. Sehnal bys prosím trošičku cobblestoneu? Stačí Jasně, jdu na třeba to. 20, si myslím, jo? Dobře, jdu na Stačí jenom to. trošička, díky moc. Tak, super věc, co můžete udělat a dokonce jste nám to, myslím, i napsali, ale my jsme to minule neudělali, neměli jsme dost slávy, tak vy si můžete dát takhle ten tank pod, ne teda tenhle ten tank, jo, ne že tam budete parkovat, pod tuhle tu pec a ono by vám to mělo topit samo. Tohle to jsem teda nechtěl. Takže vidíte, že tam je neomezený zdroj paliva vlastně teďka, což je docela super. No, ale co já udělám je, že tam určitě nechám rozstavit nějaký ten obsidian, abychom měli z čeho potom lít ty samotné. No, však vy víte. No, ale abychom si udělali taky nějaké ty formy, tak potřebujeme rozstavit i něco zlatého, to máme pro změnu zase z dungeonu. Bacha, doutavit jenom ty věci, co jsou naplno opravené, takže vidíte, že některé ty kusy brnění bohužel už použít nemůžeme, ale to nevadí, něco tam hodit určitě, určitě můžeme. Tak, hele, a teďka teda ty samotné formy. Potřebujeme cobblestone, no, Už jdu, už potřebujeme jdu, už tak... jdu. Jo, ne, to já jako tě nepopoháním, pro boha, já jsem rád, že mi pomáháš. Tak, už tam nesu. Tady máš. Je, děkuju, děkuju moc. A se omlouvám, na tohle jsem úplně, úplně zapomněl. Tak, a teďka, když si to dáte tadyhle do tools, ne, do part builderu, tak konkrétně, hele, pickaxe head, tak vidíte, stone pickaxe head. My nechceme samozřejmě stone pickaxe, ale potřebujeme to. Tak, stone tool rod, a teďka ještě stone binding. Jo, povedlo se, skvělý. Tak, a co s tím teďka? Krom toho, že tadyhle musíme dát tavit nějaký ten cobblestone, abychom si udělali ještě další cihly, tak potom následně z těch cihel, čkat, seared brick, kde pak to máme, my si z toho potom totiž můžeme udělat, jak ono se to... Tohleto, casting table, ano, takže potřebujeme jich celkem 7. Tak, právě přináším poslední cobblestone teda, takže hele, nakaži, teďka jsme to zvládli rovným dílem, ty půlku, já půlku. Okay, máme Tak. dvě půlky. Víš, co jsou dvě půlky? Jo, vím, zadek. No, Ano. v každém případě můžete si všimnout, že už si ta pec dokonce odebrala i trochu lávy, že tam je takové zvláštní číslo 13 570, to já jsem teda kyblíkem určitě neudělal, takže funguje to skvěle. No, jinak tady už mám nějaké seared bricky teda připravené a až se nám jakoby vypálí tyhle poslední, což vidíte, že bude každou vteřinkou, tak už to můžeme vycraftit. Jinak Nakaši nám tady zatím vylil nějaké ironové bloky. Jo. Tak už toho máme opravdu dost teda. My vlastně díky tomu, že jsme to namleli a pak dali do pece, tak jsme to na kaši vlastně Když nás obili. ano, zčtyřnásobili, protože dva prachy, že jo, a tady ještě to má dvakrát větší hodnotu, takže skvělý. Tak hele, seared bricky. Ne, že by teda jsme to potřebovali, protože když jsem to nadesítkoval, tak teď už nám to bude plodit docela dobře, ale je to docela zajímavý způsob, jak získat. Další suroviny, no, přesně tak. No, kdybychom to neměli tak hezky nadesítkované, jsi šikovný, tak by to bylo fakt super, no, ale teď to je prostě navíc, nepovedlo se ti to, no. No, tak promiň, no, Ne, jsi právě. šikovný. Dobře, takže první věc, co uděláme, je forma na pickaxe head, protože to budeme určitě používat. Takže já tady rovnou překlapnu na to zlato, molten gold, to by nám mělo stačit a cvakni na to.
Je to přepnutý? Aha, je. Jo, už to vidím. Dobrý. Tak, to máme teda první formičku. Počkáme, až to stuhne. A všimněte si, že ta pickaxe hedá zmizela, protože ten kámen se, že jo, při té teplotě rozpadl. Tak, ale teďka další věc. Binding, to určitě budeme potřebovat. Tak, lej. Lejo, lejo. Lej, lej, lej. Lej, lej, lej. Tak, hele, a tady udělej, prosím tě, ještě na stone tool rod. Myslím, že by to mělo dát. Ukáž. Dobře, počkej. Jo, dává to, dává to. Aha, děkuji za ten binding. Tak, hele, já tady ještě zatím udělám na meč. Tak, máme to. Aha, skvělý. Tak já tě poprosím na tohle, jestli bys udělal takové ty kamenné součástky. Tady, hele, máš spece, dokonce ta ještě zbylo trošku. Ta, ne, dobrý, už jo, jsem ti to hodil. Dobrý. Dobře. Skvělý. Ale dobře, jsme sehraný. Tak jo, hele, první věc, co uděláme, je teda pickaxe head. Nejlepší, z čeho bychom to asi mohli současně dělat, tak je alumite. Bohužel my nemáme aluminium ještě. A kdybychom chtěli, tak nám chybí ku podivu. Co myslíš, že nám tak může chybět? Nevím. No já právě jsem taky nevěděl. Říkal jsem si to přece jako alobal, že jo, v podstatě. Hliník, to si můžeme udělat jen tak, jenomže my kdybychom chtěli udělat tu správnou runu, tak potřebujeme nedrvardy, takže i proto jdeme do nedru dneska. Tak to jo. Takže teďka tam vylejeme obsidian, to by myslím mělo zatím stačit. Tak, alespoň myslím. Kolik to stojí? Počkat, 2 nebo 3? Materiál kost 1. No tak to by mělo normálně dát. Je to na spodu? Je. No ale nelije se, no. Tyjo, jak pak to je, se to nelije? Nelije se? Nelije se, tak počkej, tak já tam ještě přidám a ono se to poleje. Tak počkej, jo. Tohle to, jo, mělo by. Tohle by mělo fungovat normálně. Tak jo. Hele, mám ty částky pro tebe. Tedy součástky? Jo, jo. Tak na to uděláme potom rovnou další formičky, to je super. Tak, až se nám teda tohle to samozřejmě rozstaví. 2000 years later. Tyjo, tak možná v těch starších verzích z toho šli dělat jenom toolrody. To bych ale teda koukal. No jako je to možný. A nebo nám, hele, nebo ten modpack je na schvál složitější, aby jako, když už máme obsidian, protože to je teoreticky lehký si ho vyrobit, že jo, v tom vatu nebo tak, tak aby jsme jako hnedka neměli ten nejsilnější krumpáč. To no, je to, možný. Ale to je ale možný, protože tady kupa receptů je udělaná jinak, že jo. No, binding si ještě ale udělat můžeme určitě z toho. Není dobré teda všechno dělat z obsidianu, protože obsidian přidává, jak vidíte, reinforcement nebo reinforced 3, což znamená, že je 30% šance, že když ho používáte, takže vám neodečte durabilitu, což je super, ale no jako když nemáme tu headu, že jo, tak je to docela blbý. No to nevadí, taky zatím vylejeme z ironu a potom si uděláme slitinu pravdě. Potom si možná, já nevím, jestli bronz neměl by být lepší. Nevadí, uděláme to zatím takhle a uvidíme dál. Tak hele, jedna heda, tobě taky, viď? Tak. Ano, ano, prosím. Ano, ano, prosím. Tak hele, máme tady ještě trošku? Jo. Obsidiánu. Na druhou stranu, ono je to možná potom lepší, protože když bude ta hlava z toho železa, tak možná se to bude opravovat železem, nejsem si tím jistý, ale... Jo, ale to máš pravdu, to je dobře, no, i když mi to, a to a ten obsidián asi nebem mít nouzy, ale jako jo, máš pravdu. No. Ty šikovný. První slepice, která to ovládá kovařinu, hele. No, vidíš, ale rozhodně ne poslední, vím, že budu mít nějaký následovníky určitě, takže... Myslíš, jo? Tak počkej, a teďka teda tool station přímo, takže zvolíme tady krumpáč, tak hele, a dáme tam teda tool rod, binding, říkám, šli určitě zvolit lepší materiály, ale já jsem z toho chtěl udělat hlavně tu headu, tak když už jsme to měli rozstavený, tak a máme konečně ironový pickaxe, ježišmarja, tak si vem ten svůj, no, počkej, když si ho pojmenuj, jestli chceš, kde. Tady, výborně, tak, a konečně máme pořádný nástroje, takže teď už můžeme kopat vážně skoro všechno. Jej! Takže to je super. No, jinak já tady vezmu ještě nějakou další lávu a myslím si, že už bychom měli mít dokonce i dost na ten nedr. Alespoň teda doufám. Tak jo, takže tohle to je super. Jak to uděláme ale teďka s mečem, když my si nemůžeme udělat tu formičku? No, tak... Ale on i ten kamenej by měl být dobrý, ale... Teoreticky možná jo? Určitě by to mělo být lepší, než to, co používáme teď, protože teď je jako mlátíme nějakou sekiro lopatou, že jo, takže... No já mám svůj mečík, ten je dobrý. Jo, ty jo, ale já budu muset skočit ještě pro trošku cobblestone, asi nejspíš, nebo máš u sebe něco? Nemám. Tak, anebo bys tam skočil do toho našeho sklípka? Jasně, skočím do sklípka. skoč tam, a já nám zatím udělám další součástky, které potřebujeme teda na ten meč. Tak, počkat, to ne, formu jsem tam ještě chtěl nechat. Tak, tool rod.
Teďka White Guard. Opět určitě by šli zvolit jiné materiály, ale máme to už rozstavené, tak to nevadí. Tak. Ona to je i tady fajn knížka dokonce. Ve které to je všechno napsané. Tak počkat, já už to tam rovnou naskládám. Kolik toho potřebuješ? Já si myslím tak dva nebo jeden, že budou stačit trošičku fakt. Tak dobře, to už jich mám trošku víc. To nevadí, tak ono se to hodí, ono to můžeme rozstavit, že jo, v pohodě. No, jasně. Jinak tohle vypneme, to tak, nepotřebujeme teďka. Tady máš. Aha, jo, super, super. Tak počkat, kde byla ta formička tady? Ještě, ještě. Formu znova. No to mi neříkej, to by přeci, jo, takhle, jasně. Tak jo, tak nějaký meče budeme mít, sice to není nejlepší, hele, ale má to etek 2,5 a tohle to má, tohle to nemá. Takže by to mělo být lepší. Etek dobře, 6, dobře. Hele, uvidíme, uvidíme. Je to v každém případě první vykovaný meč. Děkuji, děkuji. Teďka to z ničeho jiného neuděláme, když tak to vylepšíme. No, dobře, to je na ten reinforcement, co tam máme, tak to je úplně na nic. Ale počkej, ale to je, ono je to horší než ten mečík, co mám. Tohle má plus 5 a tohle má plus 6, já si na to budu muset hodit nějaký quartz. Ale to nevadí, tak jako víš co, splnili jsme si achievement, že to, že jsme si vykovali první zbraň sami, takže... Tak, já tam naliju ještě trošku lávy. Já myslím, že to taková hruza není. No hlavně jsme ukázali, jak se to dělá, to je hlavní. Ano, protože takhle to vlastně můžete udělat s čímkoliv, když máte ty formičky potom už, takže víte jak na to. Ano. Tak, trošku víc lávy, že to nezaškodí samozřejmě. Takhle, ještě vodu dvakrát. A ještě jednou. Tak a teďka už by se nám tam mělo tvořit hodně obsidiánu. Tak jsem zvědavý, hele, chybějí nám momentálně 4 bloky. Tak to jsem zvědavý, jestli to dá, když tak ještě skočím rychle pro lávu. Jo, ty to stavíš tady, aha. No, a já si myslím, že to bude i pěkný, protože si všimni, že hnedka vedle toho rostou tyhle ty fialový mandragory. No a až to vyběhne nějaký prasečák a pošlepe mi kytky. Ne, to se nestane. Tak tam dáme nějakou, já nevím, celnici. Jo, celnici, ne? Jako myslíš papers, please. Jakože, dobrý den, pane prase, ukažte mi vaše doklady. No, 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 takhle to funguje, ne? V Minecraftu, ne? No, úplně ne. Já si myslím, že jo, ale že takhle by to klidně šlo. Tak, máme tam ten poslední obsidian. Jo, nechceš zatím udělat flint and steel? Dobře, skočím na to. Aha, a já si myslím, nevím, jestli tam budeš mít flint, tak já ti ještě již tak seberu tady. Mám ho u sebe. Jo, máš, tak to jsi skvěle připravený, to je bezva. Já ho si u sebe, protože s ním popravuju ty věci. No jo, tak to jo, to seš vzornej. Tak, jinak tohle už by mělo jít normálně. A to je tak krásný pocit mít konečně ironový krumpáč. To je super. Je to tak. Konečně tady jdou vykopat nějaké věci. Tady jsme věznili slepičku, ale ona utekla. Tak, počkat, tohle to tady nechám, to nebudem potřebovat. Tohle taky. Citro, ne? Ano. Ne. Pečený citron je horší než pečené kuře. Hele, pojď to zažehnout tady hlarači. Dobře, počkej, já tě nalákám. Tak, teď můžeš. Dobře. Tak. O, jo, funguje to. Tak jo, tak pojď do nedru schválně. Dobře, tak jdeme. Jídlo máš? Mám nějaký džusy. Tak, já doufám, že to, že nám to bude stačit, že se nestratíme. Je. Yeah. Jo, Ježíši Maria. No tak Blaze jsem nechtěl teda. Tady na druhé straně je přímo vyloženě děura. Ajaj. A my máme rovnou ten, rovnou dungeon jsme tady našli. Ale já je se střelím, když jsi mi udělal tolik šípů. Tak. Dobře, Opatrně musíš. Já se radši schovám. Tak, hele, už jednoho mám. To mám z toho, z těch miniher, co mi nikdy nešli. Počkej, kam letíš? No, dobrý. Jinak, a tady to už... ještě nejde. Quartz? Jo, quartz jde, ale co to bylo tamto? Já jsem jenom chtěl říct, tamhle máme už nový rudy z nedru. Ano, rudy z Ostravy. To se potom používá na nějaký enchanty speciální. Vidíš tam, my jsme se na to mohli hodit už i enchant klidně. Pomocí no, kovadliny. To bylo dobrý. Tak, hele, tohle to ještě nevykopeme, protože nemáme kobalt, ale to nevadí. No hlavně, jo, ježišmarja, ty jsem ale žuchnul. Každopádně hlavně, já jsem si tady vykopal nether quartz, takže budeme mít quartz, takže si budeme moct vylepšit naše meče. To jo, sharpness to by si přidává. Jo, tak. To se hodí. No tak já už to radši kopat nebudu, když vidím, jak to máme teďka. Opatrně. Hele, neseskočíme tady, to by nás ani zabít nemělo, pojď sem dolů. Myslíš jako do lávy, jako že skočíme nebo tak? Ne, jako jsem na ten mustek. Tohle to tady vyhodím. Já bych tady mohl ještě nakopnout nějaký glowstone, když už jsme tohle tady. Tohle pak zkusím. No jasně. A hnedka přijdu. Určitě, kopej. Já to zatím... Kopu. Já...
Vytrskeletón. Jo. To já ho hnedka zmasím, počkej. Teda zkostím. Tak. Kostíš nebo zmastíš nebo maso kostíš? Zmasokostím, ano. Udělám želé kostičky z něho. Hele, a tamhle už máme speciální halucinogenní houby, které tady rostou v nedru. Jo. Jo, to se ti bude líbit. Dobře. No, je, a tady taky. Ne, já nevím, jestli tato je halucinogenní, nevím, ale seberu ji, protože Dobře, hezky tak svítí. počkej, Hele, a houba. kam jsi šel? Já do ní kopnu. Jenom se skoč dolů na ten mostík. No, ten, ne, za tebou, dolů, ne, tak. A tady. Dobrý. Aha, přesně tam. Tak. Tak, je, počkej, gaz. Jo, no tak to ne. Šmarja, co tady vyvádíte, churiáni? To ne, to ne, pane Gasté. Tak, hele, sice z něj nemáme gastýr, ale já myslím, že to ani nevadí, ne? Já myslím, že to taky nevadí. Hlavně, že je pryč. Tak jo, hele, zkusíme najít ty nedrovárdy, protože to by bylo super. Tamhle, Hele, tamhle by to možná tamhle je. šlo. Oh, no tam půjdeme No tady určitě, je protože tam je spawner, spawner na Blaze. jo. No a to my chceme. A padá, jo, a tady je jenom to, Blaze Powder. Ale on by s ním. No já nevím, jak to je v tomhle modpacku, ale já si myslím, že nějaká šance na ten Blaze Rod tam stejně bude. Ježišmarja. Aspoň myslím. Já jsem Co něco pak? dostal, podívej na to. Co zůstal? Jako Já. nějaký týpek obžerství, prej. To nás. Já mám. Ty máš Blaze Mám Rod. Blaze Rod, výborně. No vidíš, tak to je super, tak proto jsme tady byli, ale ještě chceme asi ještě jeden, alespoň, no ne? No, určitě. Když už jsme tady. Jinak tenhle ten mod, teda já nastudovaný nemám, Forbidden Magic, ale tak určitě se na to taky někdy jukneme. Dobrá, no. Já jsem to právě dostal z toho, že jsem pil moc džusu, no, tak. Jo. Mi dali střípek obžerství. To je krásné, to je moc hezké, teda. No. Hele, mračna, tamhle, nějaký. Jo, no jo. Hustý. No, Ah. hele, už jsou tady. Tyjo, vypadá to jako určitě ne tak divně jako v nějakých jiných modpecích. Asi půjdem pryč už, já myslím, že to Dobře. stačí. Ale určitě to není ten klasický Nether, teda když se tady rozhlídnu. No, je to takový trošku bohatější, no. To jo, hele, já se bojím, jestli tohle náhodou nezapaluje. Jo, hele, heat scent na ten bacha. On nevím, jestli zapaluje, ale je nebezpečný. Zapalujou se ti lejtka, jo? Hele, tady na to bychom potřebovali taumium ingot. No. Tak to já nemám teďka. Ježišmarja, jo, zraňuje. Ale to nevadí, my jsme tady teďka kvůli Netherwardům hlavně a já jsem myslel, že by mi tu obsidian hedu. A hele, Nether Copper. Ježišmarja, co to bylo? Ale opatrně, tady když kopeš, tak to může Je to bouchnout. cože? No to jsem ti neřekl, no Když ale jsi je se to chystal to tak. říct? Hele, Alumite, to jsme přesně měli mít dneska. No, to nevadí. Tak jo, hele, tak se asi vrátíme na ten mostík a pokračujeme naši výpravu po Netherwardech Dobře, teda. dobře. Tak já se určitě najím. Děkuju za ty chlebíky, co jsi tam připravil doma. Jo, to jsem dělal já. Já si myslím, že se vykraftil, protože jsme měli až moc svítu. No, hele, fakt mám Blaze Rod. Já ti ho potom. Počkej, to musíme zpátky na ten Hele, mostík. tady je to, tady je další, tady je obrovská pevnost. Počkej, vážně, ukáž. No, koukej na to. A jo, no tak to jdeme tudy A koukej, určitě. tady je Ještě. tin. Rintintin cirkus. Počkej, to Jo, potřebujeme. tak nějak. No vidíš, ale to kdybychom, kolik ho máš? Tři. 3. No dobře, tak to na konci uděláme přesně tu slitinu, co jsem chtěl. Tak počkej, tak mi ho hoď, ať šetříme místa v inventáři. Tak, tady máš. Jo, a já ti hodím i ten blazer tím pádem, jo? Jo, dobře, díky. Tak nevím, proč mám sebou cihly teda. Hele, bedna. Jasně, půjdeme na výpravu. Co si sebou vezmeš? Cihly. To jo, citron. Postavíme Ale zeď. co jsem našel? Hele, co jsem našel? No, já nevím, co jsi našel ty, ale já jsem ti našel něco na sebe, ukáž? Jo, glowstone. Ne, já jsem našel tady to dole. Já, no tak ale to jsi šikovný. Hele, Blaze dole jsi našel, viď? No, to taky, ale to není tak hezký. Ale je to taky dobrý. Blaze Rod je zadarmo. Přesně Musíš to brát tak. takhle. Ano. To v skutku. Tak. Dobrý, ještě jedna rána, spíš jak vrana. Tak. Tak. Já a další. Tak. To je větší dobrodružství, než jsem si přál od tohle modpacku. No Tak. vidíš. Hlavně to, jak hořím, to na tom miluju úplně nejvíc. Tak Ano, a ta dobrý. vůně. Jo, ano, ta vůně. Tak dobrý. Takže tohle bychom teda měli. Možná, že to pojď pozbírat ještě do té druhé, tadyhle Soul Sandový vany. Dobře, Tak. dobře. A my se vydáme teda domů a zkusíme udělat tu novou slitinu. Tak.
Tak, na kaši už tam hodil tin, takže ten už tady máme normálně rozstavený. Já tam teďka ještě hodím copper ore a měli bychom se teda za pomoci toho udělat bronz. Není to teda ten alumite, protože na to bychom potřebovali aluminium, že už jen z toho názvu, ale jo, jinak si všimněte, už jsme si udělali konečně tu formičku, takže teďka už budeme mít lepší meče. Nemáš tady někde ten svůj meč kamenný? A kamený. Ten, co jsem vyrobil předtím? Já počkej, ten mám baťušku, tak já si Tak mi ho hoď, ponesu. prosím tě. Protože pokud vím, možná se to dělá až na tool stationu, ale ono by to mělo jít jako víš, jako nahradit. Aha, jo, to je pravda. To alespoň to jde v těch novějších verzích, tak já doufám, že to jde i tady. Čkej, meč. Pokud to teda není zase nějak ošéfovaný. Ale v těch, možná to chce ten lepší tool station, takovej ten, víš co, tool forge, myslím, že se to jmenuje, Jo, a ne? to se dělá ze železa. To bychom měli my být schopni udělat. Jo, no tak když budeme mít nějaký další seared bricky, já nevím, kolik jich totiž teďka máme. Devět. Pět. Kolik jich je dohromady? Je pět. 5, jo, ale my ještě můžeme vykopat tohle. Je. Na tohle pozor, ať tam neumřete, jo. Já jsem si říkal, od čeho tam je ta krev, ty peci. Já umírám, no. Tak počkej, takhle do rohu a tohle to vykopu. To dám Ano. doprostřed. Teďka ty 4 iron bloky. Tak. Nemáš ještě nějaký ty briky? Čekej, tady. Pět jich mám. Tak už nemusíš. Já jsem tady naštěstí měl nějaké bloky navíc. Dobře, dobře. Tak, tool forge. A na tom už by to mělo jít normálně dát dokupy, alespoň teda v té novější verzi. Tak to nám když tak napíšete, ale normálně tohleto v Tinkers Constructu funguje, takže můžete zkusit. No, Je to ale v každém tak. případě nám už se tady vytvořil bronz, takže máme novou slitinu. A co to pro nás znamená, že když už bychom si nechtěli dělat ty těžké obsidiánové, teda reinforced hlavice, které teda mají attack 1, tak my si klidně můžeme udělat i ty bronzové. Nevím jistě, jestli A mají lepší doba attack, ale bronzová. doba bronzová s nakaším. No jako na to, že jsme před chvílí teprve jako objevili kovy, tak že už máme No, bronz, to je pravda. to je docela Jako z dobrý. doby kamene pomalu jsme přešli teďko do bronzový, tak to je dobrý. To já si myslím, že to je dobrý. Myslím, že když uděláš dřevěný stick, tak to má regeneration, ne? Nevíš, jak to funguje tohle? Já si myslím, že jo, hele. Koukej, já tam Dřevěný normálně. stick? Jo, já si myslím totiž, počkej, já ti to ukážu. No ukaž mi to, to mě zajímá. Tak, já udělám totiž. Tak, wooden tool rod. Myslím. Jo. Part can be replaced. Hele, a jdeme sestavovat. Takže, mečík teda. Jinak vidíte, se nám tady odemkly i nějaké další recepty. Takže, stick. Ta Tak. kosa se mi líbí, co si asi potom udělám. Tak, hele, a tohle to už má etek 3,5, ale plus 7. Už jsem se No lekl. vidíš. Takže tohle už by teda finálně mělo být o trošičku lepší. Takže to je tvůj mečík. O, děkuji, děkuji, můj nový mečík. Kam jsi šel? Tady dole, tady. Jo, už tě vidím, už tě vidím. Tak. Tak, jsem si ještě udělal brnění, koukám, že ty taky. Jo, tak ono bez toho by to tady nešlo. Jo, teď jsme takový bronzovo-železní bratři. No to máš pravdu, my vlastně máme i stejnou zbraň v podstatě, takže vypadáme dobře, hlavně vysoký, Hele, jo. podívej, ten má něco v ruce. Ukáž. Já to chci. No, nějaký shard, jo, hele, já to ani nechci a hlavně nechci, aby ho trefil ten Blaze, protože nevím, jestli to nefunguje náhodou stejně, jako když ho, víš co, Jasný, jasný, jasný. práskneš, takže já, dobrý, netrefil ho, trefil mě, tak to je v pohodě. Když tak musíš rychle utíkat, no. No, přesně tak. Tak, hele, už jsme zpátky. Tak, A jsme teďka, kudy to tu. bylo? Jo, Tudy tady jsme dolů. šli. Jo, správně, správně. Tudu. A jsme tu. Jako je to jeden damage, ale je to lepší. Takže já jsem rád, že jsme to byli vycraftit určitě. Hned se cítím jistější. Tak, day tudy. Hlavně No. před chviličkou jsme tady byli bez brnění, takže... No jo, to je další věc. Teda. To jsme nechtěli, je, promiň, promiň. Dobrý, dobrý, tak... To jsme nechtěli teda přiznat, že i proto jsme šli, ale jako blbý, no, jít bez brnění. Já jsem věděl, že máme ještě něco vycraftit. No, ale tady je truhla. Našel O, struhlu, já našel našel jsem. další halucinogenní houby. Ale houby. Našel jsem brnění, diamantový na koně a dvě sedla. Já, A tu dvě truhlu si sedla, vezmu jo. taky. No, dvě A sedla. diamantový, no počkej, diamantový, tak to bychom to mohli klidně rozstavit, si myslím. No, já si nevím, jestli diamantový jdou rozstavit. Myslíš, že jo? No jako diamant, já nevím, hele, můžem to zkusit, protože No, tohle nevím podle teda jak je. mě ne. Ale, no tak je to tvrdý, no máš pravdu. Já nevím, jakou by to mělo teplotu, ty otání.
A to je jedno, tak zkusíme to. No, dobře, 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 zkusíme to, uvidíme. Třeba to půjde. Ale, hele, teď jsem, to je vtipný, každý jsme šli úplně jinudy a teď jsi mě tady prošel. Čau. Co pak, je to tady slepé? Jo, asi jo. To nevadí, tak já půjdu tudy a ty můžeš jít klidně tam, jak jsem šel, nebo jak chceš. Tak já jdu za tebou. Aha. Dobře, to nevadí. Tak, počkej, jo, ale teď jsem se asi ztratil. Tak Nahoru. jdeme tady. Tady jsme úplně nahoře. Jo, hele, ale jo, a kdybys šel tam dál, ne, to zase, Počkej, já. tady se jde Ne, jít. tam už jsem byl, tam nechoď. Aha, dobře. Tady je pekelný pes nějaký. Pokrnej pes, ježiš, to zní zajímavě. Jednoho ti nechám. Dobře. Jako já bych ho ochočil, ale oni nevypadají ochočitelně. Pojďem, Hele, ohýbám on je se. chytrej. Ten je chytrej, on Jo, to až moc celý chytrej. obešel. Ale teď čeká na tebe, tak možná. Tak pojď, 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 Kdo je pojď. chytřejší? Kdo je chytřejší? A proč jsem udělal screen? Tak, no, dobrý, mám ho. Jako překonal jsi ho. A mám z něj Zajímají ty jazyk. liány. Jo, je jazyky tady jdou sbírat, no. Tam jsou nějaký zelený houby. No, houby tady jsou všude, ale mě zajímají ty liány tady. Jo, A dobře. Thornvines. Jo, já jsem si to myslel, no, že to Thornvines, že to bude bolet. Hele, to potom sem skočíme s nůžkama, jestli se s tím nedá něco dělat totiž, protože počkej. Dobře, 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 ale prosím tě, kam jsi šel? Jo, tady jsi, Já jsem dobře. jenom vylezl nahoru. A tak to jo. Je s tím něco dělat? UR? Nejde. Že to vypadá zlatě, víš co? Tak jsem si říkal, jestli tady neroste zlato, což by mi dávalo smysl, když tady jsou pigmeni a padá z nich zlato, že jo? Aha, to by bylo dobrý. To jo, No no, jako ono, bychom si. teoreticky, když potřebujeme to zlato, tak bychom ty pigmeny jako mohli mydlit. A No z těch jejich jasně. mečů si to udělat to zlato. No to jo, ale já bych to radši, chápeš, Jasně. nedělal. Je. Já jsem si nedal waypoint u toho portálu. Je. No. No, ale jako snad ještě nějak trefíme. No, v každém případě, já si myslím, že to bude pro dnešek všechno. Určitě se můžete těšit příště k Nakashimu na lepší, tedy lepší nástroje určitě. Je tady A taky nějaký na nějaké prasák? to... Kdo je prasák, ty? Je tady nějaký prasák, podívej. Počkej. Já. Tady za rohem prasák. Prasák za rohem, maže se tvarohem. No. Ale ten je dobrý. To vypadá trošku jako ten Tumu ze Narnie. Jo, mně vypadá jako prasák. No, on se jmenuje Imp, ale není to prasák. Jo, dobře. A já nevím, mám ho zkusit No zabít? zkus ho zabít, já vím, že z nich padá kůže a z té kůže se dá udělat normální kůže, takže No je to. to počkej, jestli z nich padá kůže, tak to je dobrý, protože z kůže my si pak můžeme udělat krávu. No. V rámci magie, hele, on mi spadne dolů. Jo, A každopádně. bojuje nebo nebojuje? A to nevím, hele. Každopádně, No. doufám, že trefíme k tomu portálu, protože to by nebylo dobrý. Hele to, když tak já mrknu zpětně na video a to trefíme, to se vůbec neboj. Jasně, jasně. Takže v příštím díle u mě se dozvíte, jestli měl Citron pravdu, a nebo ne. Asi tak, no. Ježišmarja, jde po mně prasák, ale jiný prasák. No, tak počkej, fakt. A jo, No. hele, tamhle je další imp. No, ty musíme zabíjet. Dobře, jdeme Tak běž zabíjet do něj. impy. Já zkusím tohle, schválně. Hele, a mám impí maso a impí kůže. Neschazuj mě. A Enemy jo. rare. A z toho jde dělat norma... Ne, imp skin. A jde z toho dělat i ta norma... Já, jde to. Jde to. Imhotep. Imhotep. Hele, já mám Krásné. 4 kousky, A já už jsem z takže. toho udělal i ty dvě kůže. No tak vidíš, tak máme kůži. Můžeme dělat úplně krávy. Počkej. A z toho... My si můžeme příště fakt udělat krávu. No vidíš. Tak to je super. Tak jo, tak se určitě máte na co těšit a uvidíme se teda u další epizody. Kde pak si na kaši? Cestou zpátky tady k té pevnosti. Jo, dobře. A tamhle na kaši, zamávej. Kde seš? Tamhle, tady, ahoj, čau, čau. Mějte se fajn a čau čau.